Vítejte u nás na střelnici v Hovoranech. Dnes si představíme zajímavou pistoli ze Slovenska, Grand Power K100, původem z Banské Bystrice. Počátky pistole sahají do první, potažmo druhé poloviny 90. let minulého století, kdy autor pistoli vyvíjel, později až po roce 2000 založil firmu Grand Power, která tuto pistoli vyrábí. Pistole se od počátku své produkce začala prosazovat na sportovním poli. Kvality zbraně začaly oceňovat IPSC střelci, mezi kterými se stala pistole docela známá a sami střelci ji začali požadovat. Toto se samozřejmě doneslo producentům a dovozcům. Toto vše vyústilo poté v roce 2007 obrovskou spoluprácí s firmou STI v Americe na zakázku 100 000 zbraní. V Americe se pistole začala prodávat pod označením STI GP6. Toto všechno znamenalo ještě větší slávu pro tuto pistoli, která začala být chtěná v mnoha dalších zemích světa, na mnoha dalších trzích. V počátcích sám výrobce přiznává, že chtěl vyrábět zhruba 50 pistolí měsíčně, sportovních pistolí, aby uspokojil trh a měl nějaký profit. Později s příchodem poptávky se dostal do obrovských čísel a dnes vyrábí několik desítek tisíc pistolí ročně. V současnosti se pistole vyrábí ve více než 20 variantách a v mnoha různých rážích. Pistole se vyváží do více než 50 zemí světa, a to jak na východ, tak na západ. Název firmy Grand Power odkazuje na revolvery Grand. Autor přiznává, že název pistole K100 má spojitost s jeho příjmením Kuracina a 100 měla být jeho aktuální váha v době vzniku. Jak je možné, že tak malá slovenská zbrojovka dosáhla takového velkého úspěchu na přesyceném trhu s pistolemi? Je to díky tomu, že konstruktér přišel s poměrně originálním řešením celé zbraně. Všichni výrobci většinou kopírují již použitý systém Browning s menšími či většími obměnami. Kuracina šel v podstatě svou cestou, i když to nebylo až něco extra nového. Ten systém rotace hlavně už zde byl použit několikrát, ale on jej dovedl do absolutní dokonalosti a jednoduchosti. Další věcí bylo to, že dokázal velmi dobře reagovat na požadavky právě těch sportovních střelců. To, že pistole má oboustranné ovládací prvky, to je dobré pro služební použití. To, že jsou ty prvky ploché, snadno ovladatelné, to právě přispívá těm úspěchům na tom sportovním poli. Výborný spoušťový mechanismus s krátkým resetem a příznivým chodem odporu spouště, jak v SA, tak DA režimu. To, že se pistole dobře drží, má výborný úchop, vyměnitelné hřbety, že se výborně chová díky systému zamčení, hlavně při střelbě. A to, že pistole je absolutně nadstandardně vyrobená a veškeré dílenské zpracování je velmi, velmi, velmi dobré. Použité materiály a technologie na zbrani jsou nejmodernější dostupné, srovnatelné s světovými špičkami. Všechny tyhle vlastnosti, které on té pistoli dal, tak byly opravdu zajímavé a přinášely do toho přesyceného trhu něco nového. Nějaký závan, prostě nové koncepce. Tyhle vlastnosti mu pomohly právě dosáhnout toho úspěchu, který slaví dnes. Do jaké míry tu pistoli on modernizoval už v produkci? Tak původní ten nápad a ta konstrukce víceméně odpovídá zhruba tomu dnešnímu pohledu. A samozřejmě po celou dobu výroby a vývoje se ta pistole nějakým způsobem upravovala, buď menšími či většími detaily, které třeba přešly pro nový model, že už se to neupravovalo na tom konkrétním modelu, ale udělali z toho nový model, třeba stěžší hlavní a tak dále, s jinými prvky. Nebo pro policii, pro nošení a tak dále. A dle využití. Já vím, že ta pistole je docela známá svou výdrží. Samozřejmě firma na své produkty poskytuje 5letou záruku a nebo 50 000 ran. To znamená, do 50 000 ran je ta pistole pořád v záruce. To je obrovské množství. Na Slovensku na jedné střelnici je k dispozici i pistole, z které střílí veřejnost a zapisuje se do knihy. Ta pistole je dneska na nějakých více než 130 000 výstřelů, kdy právě to K100
se pomalu mění na to, že to 100 znamená 100 000 výstřelů, že ta pistole vydrží. Zbraň používá docela nové materiály, je ta pistole náročná na údržbu? A materiály a povrchové úpravy těch materiálů patří mezi špičku. A za zmínku nebo zajímavost stojí to, že jak povrchová úprava kovových částí Tenerife, tak polyamid, z kterého jsou vyrobeny rámy, jsou v podstatě stejné, jako používá Glock. A díky tomu je ta pistole absolutně nenáročná na údržbu a hlavně také díky systému zamčení, který je opravdu velmi netečný kvůli nečistotám a tak dále. Jak můžeš hodnotit přesnost té pistole? Přesnost pistole díky špičkovému dílenskému zpracování a velmi těžkým hlavním, které jsou kvalitní a tak dále, díky právě tomu, že hlaveň nemá výkyv, ale je uzamčena tou rotací, tak je obecně přesnost té zbraně hodnocena velmi kladně. Určitě střelce potěší ta cena té zbraně? Ta cenová politika je nastavená velmi zajímavě a na našem trhu je výhradním zastoupením této firmy firma ProArms, která začíná na ceně asi zhruba 12 000 korun za ten základní model K100, kdy součástí pistole je kufřík a dva zásobníky návod. Ovládací prvky na zbraní jsou kompletně a bez výhrady oboustranné, to znamená tlačítko vypouštění zásobníku, manuální pojistky, zajištěno odjištěno, střelecká pohotovost z jedné i z druhé strany. Zajímavou vlastností střelecké pohotovosti je, že po vložení plného zásobníku a jeho doražení se automaticky spustí a zbraň se nabije. Je to docíleno sklonem právě té střelecké pohotovosti, kdy při silném úderu na spodek zbraně záchyt spustí. Spouštěvý mechanismus je SADA, to znamená se spouštěvým napínáním anebo SA režimem. Pistole vyniká výbornou charakteristikou spouště, kdy je zde příznivý odpor jak v DA režimu, tak v SA režimu. Výborné pro sportovní střelce je právě reset, který je velmi krátký. Co se týče rozborky, ta se provádí podobně jako u pistolí Walther PP, kdy po odklopení lučíku, a to tahem dopředu a dolů, se lučík vyklopí mírně do strany, takto, aby se nevrátil zpět do pozice. Lze nyní pistoli rozebrat tím, že se závěr stáhne do nejzadnější pozice, nadzvedne nahoru a spustí směrem dolů. Ve spodní části nám zůstává plastový rám s výměnými hřbety a kontejnerem, který vodí závěr a obsahuje spouštěvý bicí mechanismus. A vodítko vratné pružiny nám zůstává nerozebratelně na rámu, vratná pružina. Co se týče závěru, z toho se jednoduchým pohybem vyjme masivní hlaveň. Pistole je vybavena blokací zápalníku jako bezpečnostním prvkem a manuální pojistkou. Samotný princip funkce u zamykání je, jak již jsem předestřel, rotace hlavně, která je zhruba o 35 stupňů. Je řízena touto kulisou, která je přímo na hlavni, a to tím způsobem, že tato kulisa šikma se odvaluje po tomto válečku. Takto. Tím dochází k rotaci hlavně, která tímto masivním ozubem nebo žebrem zapadající do tohoto vybrání v závěru a uzamyká závěr. Zborka pistole se provádí tak, že hlaveň vložíme do závěru touto plochou směrem dolů. Takto. A závěr nasadíme na rám. Takto. Natáhneme ji do zadní pozice, přiklopíme směrem k rámu a vypustíme směrem dopředu.
Nyní zpět zaklopíme lučík a zacvakneme směrem dozadu. Velmi dobrým konstrukčním tahem bylo to, že pružina bicího kladiva není jako standardně situována v dutině hřbetu rukojeti, jak známe ze spoustu jiných pistolí různých výrobců, ale je situována v horní části mechanismu. Díky tomu bylo dosaženo velmi příznivého úchopu a s tímto vybráním. Výměnné hřbety potom tvoří pouze tato část pro různé velikosti rukou. Loučíme se s vámi. Doufáme, že se vám dnešní díl o pistoli Grandpa líbil. Budeme se na vás příště takhle těšit.